jeden. Tak se, já jsem v New York City a budu dělat normální videa o bicí. Super, jo. Tak něco zahrajeme, něco takový rokový, když můžu. Vím, jak se teda to jmenuje. Jdeme na to. Můžu? Jo. Máš to? Mám. Napište, že co chcete na... Co chcete, aby jsme natočili a to natočíme nebo zahrajeme. Takže dejte odběr, like na New York City. A... Tak. Kdyby něco pro moje fanoušky... Takže napište komentáru, jakou chcete písničku a tady New York City vám ji zahraje. Tak čáves lidi. Čáves. A mějte se.